Každý uživatel kontaktních čoček si musí všímat stavu svých očí a čoček. Každý den je třeba si odpovědět na otázky. Jak vypadají moje oči? Jak se cítí moje oči? Vidím dobře? Jestliže cokoliv vzbuzuje pochybnosti, je třeba čočky vyjmout. Pokud se druhý den po jejich nasazení situace bude opakovat, čočky je třeba i hned vyjmout a neodkladně kontaktovat svého specialistu. Kontaktní čočky jsou bezpečným způsobem korekce očních vad. K nejdůležitějším zásadám používání čoček je třeba zařadit následující pokyny. Pamatujte na kontrolní prohlídky. Alespoň jednou do roka navštívte svého očního specialistu. Umyjte si ruce a osušte je před dotknutím čoček. Ošetřujte své čočky pouze doporučenými ošetřujícími roztoky. Vyměňujte roztok v pouzdře na čočky po každém použití. Noste s sebou pouzdro na čočky a roztok na jejich ošetřování. Mějte náhradní brýle pro případ, kdyby se čočka poškodila nebo ztratila, kdyby se vyskytly nežádoucí reakce, anebo oči byly vystaveny působení prachu, písku nebo jiného znečištění. Kromě toho pamatujte na to, abyste nikdy nespali s čočkami, ledaže vám to dovolí váš oční specialista. Omezili použití čoček při nachlazení, chřipce, horečce nebo celkově špatném rozpoložení. Nepoužívali čočky a roztoky po době použitelnosti. Nečistili čočky a pouzdro vodou z kohoutku. Nepoužívali čočky střídavě na jedno nebo druhé oko, abyste se tomu vyhnuli. Začínejte nasazovat čočky vždy na stejné oko. Nepoužívali čočky jiných osob. Jestliže nosíte kontaktní čočky, věnujte zvláštní pozornost na líčení a odlíčení. Pamatujte na to, abyste nanášeli kosmetiku po nasazení čoček. Před odlíčením vyjmuli čočky. Vyjmuli čočky a promnuli v roztoku na čočky, pokud se make-up dostane na čočku. Nanášeli oční make-up na vnější stranu víček. Vyhněte se vnitřní straně. Používali make-up na vodní bázi. Vyhněte se formuli na olejové bázi. Zavírali oči při používání aerozolů, například laku na vlasy. Částečky aerozolů se mohou usazovat na čočkách. Kontaktní čočky mění život člověka. Jedná se nejen o vzhled, ale také o pohodlí vidění a kvalitu života.